Ahoj, tady Bastara z knihy Nekoušel a vítám se u mého dalšího videa. Tentokrát je na pořadu unboxing, protože jsme za týden sešli docela dost balíčků a já jsem si řekla, že počkám a podělím se o to s vámi. Je to radost to otevřít, protože já myslím, že jestli jste všichni jako já, tak prostě rádi koukáte na ostatní lidi, jak si otevírají balíčky, jak vyndávají nové knihy, jak se s nimi prostě mazle, jak se jim líbí, jak se prostě z nich jsou nadšený. Takže já doufám, že si to užijete i společně se mnou. Tak co, jste připravení? Jdeme na to? Tak fajn. Mám tady na to 2 pomůcky a to jsou nůžky. Samozřejmě kávu, protože bez té já nemůžu prostě žít. Takže začneme prvním balíčkem. Je to fakt těžký, chudák pošťáci teda. Už mi taky moc nemá radost. No, to je tak pečlivě zabalený, že absolutně nevím, kudy do toho líst, abych to neporušil. Čekala jsem, že to bude takové peklité. Jsme to znikli. Došlo. Čo pak je Rubinko? To není pro tebe. To je pro paničku. Objednala jsem si spoustu knížek. I ty jsi rybářku. Tady se pojď podívat do tady. Ukaž na video ty. Tímto. No. Objednala jsem si od nějaké paní knížky, protože mě to téma zajímá. Krásně to je zabalené a knížky se mi zdají úplně totálně nový. Z bazaru. Sice teda jako nebyly úplně nejlevnější, ale oni nejsou nejlevnější ani normálně, takže na to, že to bylo přes bazar jednu slečnu z Facebooku, tak jsou jako docela hodně, tak to bylo docela levný. A vypadají fakt jako nový. No, tady jsou trošku rohnutý. Koupila jsem si prosím doba jedová 1 a doba jedová 2, protože to jsou knížky, které mě hodně zajímají. Já se o tohleto téma docela zajímám, protože jsem vlastně celkem těžký alergik a jsou to různé věci, které s tím opravdu souvisí, já tomu jako docela věřím, těm věcem. Samozřejmě, že někdo toho hrozně chválí, že to je skvělé, někdo to chválí zase, že je to jako dost přehnaný prostě ty a že kdo to přečte, tak už v životě nic nesmí a ani v životě nic nebude chtít. Já zase jsem takový ten rozumný člověk, který si to prostě přečte a tak nějak si z toho vezme takový ten střed a prostě se z toho trošku poučí, ale zase to nehrotí, že bych pak jako nemohla vůbec nic dělat, na nic šáhnout a prostě tak. Ale zajímalo mě to hodně, takže to mám fakt radost, protože vypadají fakt jako nový. Tak, pokračujeme. A to jsou taky knížky z Facebooku, ty už jsou už zabalený, ale vlastně tam byly fakt opravdu levný na to, že mají být údajně nový. Téměř snad nečtený, dokonce mám pocit, ale to uvidíme. Děláme si. Víš, to jsou tak sladké obalky, když to vidím. To barvy. Taký pastelový jarní. Ne, jsem naprosto v pořádku. Nebojte. Ale už mě znáte, že víte, že jsem prostě taková. Trošku blázen. Tak. Já trošku tu cestu zase osrali s prominutím. Já se omlouvám, že mluvím prostě, ale tohle opravdu prostě. Vždycky se mi tam ty rohy, jenže to někdo posílá. Furt tím říkám, posílejte to v bublinková folie, stojí 15 korun, pane pošli nebo kolik, ale stejně mi to vždycky pošlou a s tím to vždycky bohužel. Tady se můžete podívat, že to zase, bohužel, tento vršek, jako vždy, bohužel odnesl. Ale zase, jako jinak jsou knížky v pohodě a vypadají jako opravdu nový až na to, že prostě tu cestu zase nepřežili, protože prostě pošťáci s tím jezdí jak s hnojem a vždycky se to prostě zničí. Prosím vás, posílejte bublinkové folie, opět a takový. Jinak, když už jsme u toho, tak je to kniha Johna Vere, Spodek, o který jsem hodně četla, že je to vlastně o autistickém chlapci. A někomu se to hodně líbilo, někomu zase míň, protože vlastně to bylo taky jako docela opravdu tím, že to tam píše z pohledu toho vlastně Spodka, z toho autistického kluka. Tak někomu to prostě nesedlo, ale mě to hrozně zaujalo. A když jsem viděla, že ta paní nabízí vlastně tuhletu knížku za 100, měla být to teda nová, vypadá jako nová, že opravdu se tu cestu trošku nepřežila.
tak to je prostě super cena, že jo. A navíc ta obálka se mi jako líbí, jak je udělaná. A krásná pastelová žlutá barva, prostě jarní nálada. Druhá knížka je tady Ponorka, na kterou mě nalákala vlastně Myanmar, nevím, jak se čte ta přezdívka, prostě z Booklord, z blogu, který opravdu jako její vkus se mi zdá docela opravdu hodně podobný mýmu a dobrý. A tahle ta knížka ji hodně zaujala a já jsem si právě hned říkala, že jsem ji četla, že se musím po ní podívat. Je to vlastně, mám pocit, taky taky takový jakoby autistovi prostě a různě já si přímo autista, ale vím, že ten kluk je takový zvláštní. Tady píšou přes nespornou inteligenci, takže opravdu je takový trošku, jako bych řekla, asi nemocnej taky. A ta knížka taky stála 100 a je nádherná. Moc to není vidět, já jsem to ani nevěděla, ale oni tam jsou prostě, jmenuje se Ponorka a jsou tady takový krásný vlny na tom. No to asi nebude vidět, ale to je jedno. Prostě já to tam vidím, já to tam cítím, je to cítit na pohmat a je to prostě nádherné. Takže z toho mám radost, i když mě mrzí, že ty knížky to opravdu nepřišly tady taky trošku na stejném místě prostě. Ale budíš. Tak a teď jdeme na recenzní výtisk od nakladatelství Jota. Já vím, který to je, to nevím, tak se nechce překvapit. Ale myslím, že to jako je jedna z poslední teďka doby nejsledovanější kniha, kterou vlastně taky všichni chtějí číst a všichni mají zájem. A hodně se o ní mluví, že je taková zvláštní. A je o duchách. A ta obálka má být údajně úplně nádherná, takže já jsem opravdu tu knížku dostala v pondělí, ten balík, tak jsem jako fakt hodně zdržela, abych mě otevřela hned. To bych chtěla vás počítala. Ale co bych pro vás neudělala. Se mi líbí, jak je poznat, že to balí recenzní výtisky, že to mají opravdu takové krásně. To je fakt krásné. Tady zaprášeno. Jo, tohle je něco pro mě. Prosím. Kniha Ve stínu černých ptáků. Vlastně ten jsem vyhrála v konkurzním řízení. Já nevím, jak to nazvat, to zní uchylně. Konkurzní řízení nedělám někde do firmy, ale prostě vypsali konkurs na reading copy z této knihy, když má recenzní výtisk vlastně. A já jsem napsala a paní mě odepsala, že je hrozně ráda, že jsem se jí ozvala zrovna já, že prostě o mě už dlouhou dobu jako jeví zájem, ale že čekali, že jsem ozvu, nebo že stejně by se mě časem ozvali oni, takže mě to docela milé překvapilo a potěšilo mě to opravdu hodně, že vlastně na mě byla takhle milá. A hned mi samozřejmě poslali, no prostě knížka krásná, fakt se na ní těším. Už jsem četla pár prvních recenzí, například u Rachel Rowe, která vlastně si taky docela hodně chválí, že je taková v podstatě jiná, že je tam směska, je to směska duchařiny, směska vlastně historie a všeho možného. A ta forma je nádherná. To voní takovým tím starým tiskem, to mám ráda. A je tady vlastně opravdu krásně udělaná, že tady má takové krásný ty kapitoly třeba, pak tam mají někde i fotky. Tady, to je úplně luxusní, to je fakt hodně dobře graficky zpracované, tohle to musím říct. Jako. Já nevím, to vidíte, protože já s tím foťákem ještě nevím zacházet, takže nevím, jak ono reaguje na tyhle ty pohyby, takže doufám, že to je vidět. Tady si třeba vidíte nějakou fotku černobílou. A jako opravdu musím říct, že tahle knížka opravdu vypadá opravdu nádherně zpracovaná, tak to se na ní těším ještě víc než předtím teda. Zatím jsem četla jenom samý kladný recenze, asi 3 nebo 4. A vlastně i Margaret z blogu u Margarety, která si myslím, že je docela člověk takový trošku kritický, že by klidně napsala, kdyby se jí to nelíbilo. A dala tomu taky 5 hvězdiček z 5, takže fakt je tomu co říct teda. Hodně se na to těším, jsem na to fakt zvědavá a beru si sebou do lázní, takže se určitě můžete těšit na recenzi zhruba, nevím, kdo to přečtu, protože teďka mám vlastně v plánu ještě jeden projekt, ke kterému se dostaneme, ale myslím si, že tak zhruba do měsíce bychom to mohli dát. Určitě. Teda jako do měsíce, no. Do měsíce to bude určitě, protože jsem slíbila, že do měsíce to bude, ale myslím, že třeba taky 2-3 týdny a bude to v pohodě. Je to vlastně kniha o 16leté Mary Shelley Blackové, dobrý jméno, a která vlastně žije v roce 1918 a údajně je tam nějaká ta španělská chřipka, která vlastně zabila víc lidí než první světová válka, což je docela, nebo druhá, tak nejsem si jistá, to je jedno. Což je docela paradox, že se o tom vlastně tolik nemluví. A ta si údajně vyžádala vlastně jejího, a jestli to byl kamarád nebo přítel, někoho takového.
Já se podívám radši, jo. Já jsem si to už nepamatuju moc. Člověk, když má těch knih tolik, tak se s tom trošku ztrácí. To je Stepeňové smrti, ale nevím, kde je Stefan, to tady nepíšu. Jo, takže to byl její přítel a on vlastně umřel a ona potom jakoby se ho začne vídat, začne vídat jeho ducha a nevím, jak to bude pokračovat, protože jsem to nečetla, dál samozřejmě, a recenze tomu moc neřeknou, což je dobře, protože se na to bude takové těšit. Tak každopádně se na ní fakt těším a doufám, že vy se budete tak těšit na moji recenzi. A už jsem tam k tomu největšímu ne, ale myslím, že asi nejobsáhlejšímu balíčku, ten jsem si teda koupila sama. Je to balík z Albatros Media. A tam asi nebudou knížky, které vám to jako extra budou zajímat, ale zajímají mě a to je hlavní, takže vám je stejně ukážu. Operační prostor se mi zmenšuje. Myslím, že Bukloverka vlastně dělala na blogu recenzi na knihu Nezadanou, na komiks, který mě jako docela hodně zaujal. Psala, že ho koupila, nebo že ho dostala jako recenzní výtisk jako skrz Albatros Media. Tak jsem se podívala na stránky Albatros Media, že to má být za 149 korun a byl tam. Takže jsem si ho objednala a samozřejmě jsem k tomu objednala ještě dalších jako pár věcí. A ten košík obsahoval asi tak jako věci za 1500, pak jsem to teda zkrouhla na 580 korun, ale i tak je to docela... Na to, že jsem se nechtěla nic kupovat, tak je to docela slušná cena, no. Nevadí, tak to... Ježiš, to je zavolení. Tak to má vypadat a žádný, že to přijde do tak miluji ty balíky tam. Vám ukážu tady tu hromadu toho bordelu. To už mě tolik nebaví, protože nevím, co s tím pak dělat. Protože bych to měla odvízt do papíru. To já prostě rád pejsku má, to by tady byl takový brajl, že bych se z toho asi zvenčil. A ještě jdeme dokola. A ono jim za tolik nezbylo, když jsem ten košík omezila, koukám. Takže, takže, objednala jsem si tady knihu SMS Němčina, protože možná někteří z vás víte, že abych mohla ukončit svoji školu jako magisterský, jako prostě s titulem magister, tak musím udělat zkoušku z němčiny. Bohužel prostě já s tou němčinou jako se sice kamarádím, ale vzhledem k tomu, že jsem ji viděla naposledy na základce, tak jsem na úrovni asi tak jako větší začátečník, takže se prostě musím naučit něco. A tohle se mi zdalo docela dobrý, stálo to asi 16 korun. Že tam je vlastně veškerá gramatika taková jako stručně to já si vždycky půjču nějaké tyhle gramatiky vlastně v knihovně a tohle super, že je to prostě takové zmenšený a najdu tam v podstatě všechno, to je číslovky, slovesa. A je to hlavně taky malinký, že to je fakt do kapsy, že se to dá naučit prostě, že se to dá brát sebou někam na cestě a učit se, takže to se určitě vemu do lázně, abych se tam konečně učila německy. Sice je mi jasný, že to ani neotevřu, ale budu doufat, že ano. Záložka, děkuji. Pak to tady začíná moje série knih o Adobe Photoshop. Ty stály zhruba v průměru asi tak 50 až 80 korun, takový dražší, takový levnější. A já mám Adobe Photoshop už docela dlouho, ale jediné, co v něm umím, je tak jako úpravy prostě klasický, jako kontrast a gamma a občas teda jako to zaostřit, ale to mi moc nejde, co se většinou zaostří až moc, je to prostě takový podivný, takže jsem si tady jako objednala Adobe Photoshop zostřování a rozostřování. Potom pracovat s vrstvama, protože já pracuji s vrstvama v Photofilter Studio, ale prostě moc těm vrstvám úplně nerozumím v tom Photoshopu. Takže tohle mi přišlo jako super, já jsem se dívala tam na ty náhledy a měla jsem to dokonce půjčený i z knihovny. A přišlo mi to právě tak, jako, že to je tak jako hezky udělané, že opravdu jako velký obrázek a vysvětlivky, že prostě to snad pochopím. A je tady i super, jako kde to najdu v tom Photoshopu, takže když něco potřebuju, tak vím, kde to hledat.
A fakt bych se s tím ráda naučila víc, protože bych ráda si udělala prostě nějakou jako dělala lepší nějakou grafiku třeba, nebo prostě aspoň třeba ty fotky bych se s tím opravdu ráda jako taky vyhrála, zkoušela nějaký různý fígle, protože mě to vždycky strašně bavilo. Ale nemám na to čas v normálním životě se s tím jako hrabat sama, takže když jsem to tam viděla, tak jsem prostě neodolala. Pak tady mám úpravy barev základní techniky a dovednosti. A to právě jsem chtěla třeba na ty fotky, že tady právě jsou různý jako takový jako hraní s fotkama, s úpravama. A já to třeba jako zkouším, ale prostě ten výsledek není někdy tak jako, že nevím, co to mám dát, tam jsou nějaké hodnoty a prostě nevím, co to mám s tím zaklikat. A tady je právě super, že to tady opravdu jako ukázání, jak to vlastně všechno vypadá a co to může udělat, takže jsem strašně ráda, už se těším na to, že se s tím prohrabu. A navíc tyhle knížky miluju, protože oni prostě tak jako hezky voní. Voní asi všechno. Pak je tady ještě gigantická kniha Adobe Photoshop, kniha plná triků. To je teda mega tlustá, asi mi nečeká, že to je takový tlustý. A to byla taky celkem levná, ta stala ve výsledku asi 150 Kč, to jaká to je to. A já když jsem ji tenkrát, už jsem si na ní dívala jednou a už jsem si ji chtěla koupit, tak stála asi 450 Kč. Takže tohle je fakt super. A jsou tady taky právě fotky. A je to tady tak krásně udělané, jakože opravdu krok po kroku. Třeba firemní propagační materiál ve stylu prezentace fotbalového týmu. A prostě je to tady opravdu prostě od kroku 1, jak začít, až po další. Což je prostě naprosto skvělý, že tady opravdu vidíte každý krok, co tam s tím vytvořil. Takže si tam můžete různě vyzkoušet takovýhle fígle a potom vlastně to můžete upravovat a zkoušet novej a doplňovat a to je prostě naprosto skvělý. A jsou tady prostě třeba vytvoření loga s odrazem oblohy, jo. Já prostě tyhle ty věci vůbec nechápu, jak to tam prostě mám dát, aby to nebylo vidět. Aby to nebylo prostě, já tam vždycky mám vidět ten spoj, nebo mi to tam prostě nesedí. A tady to takhle krásně je. Takže až dodělám tu školu, tak se tím všem prohrabu. Nebo teda teďka, až aspoň dodělám školu jako prezenčně, tak budu potom dělat jenom jakoby diplomku a učit se na tu němčinu, takže budu mít víc času. Třeba tohle prostě takovýhle jako nějaký věci graficky bych chtěla umět. Takže doufám, že to zvládnu. Fakt se na to těším. A teď už je tady ten první a nejdůležitější věc. Komiks Nezadaná. Je teda takový strašně maličký. Ale hezký. O tomhle komiksu jsem četla vlastně u Bookloverky právě a u Veronky z knižního přátelství. Obě si to hrozně vychvalovaly. A dávali tam ukázky. A mně přišly ty ukázky takový fakt jako docela trefný. Já prostě mám ráda věci, které jsou trefní a nejsou takový jako vulgární a zbyteční forky. Ale takový ty prostě jako inteligentní, jemný humor, prostě dělám si srandu, jako mám ráda i srandu třeba dělat sama ze sebe, nebo prostě ženský versus chlapy, jako jo. Chlapy vždycky dělají fóry na ženský a já se s nima směju, protože prostě jako člověk se musí umět smát i sám sobě, nebo prostě věcem, který naráží na něj, ale nejsou myšlení vysloveně špatně. Takže tohle fakt se na to hodně těším, vypadá to fakt hezky. Já jsem komiksy četla jako tak vždycky jako maximálně Garfielda a Čtyřlístek a podobně. Já se Čtyřlístek bude považovat za komiks. Ale na tohle se fakt těším. A určitě vám to dám, to jako člověk ještě asi evidentně hrozně rychle. Mně jasný, že jak se do toho ponořím, tak kam jsem dala záložku, zrovna vidíte tady zrovna je vtípek s knížkama. Aha, to je vtipný. Takže na to se fakt hodně těším. Já jsem asi trošku ujetá, ale prostě takové věci jsou moje srdeční záležitosti. Tak a jdeme na poslední balík. Ten je od nakladatelství Domino, který mě nabídlo, přišla mi nabídka, jestli bych se nechtěla zúčastnit jednoho projektu, takový týdenní blog tour, tak jsem řekla, že ano, jsem blázen, vůbec nemám čas, ale prostě jsem se toho nikdy nezúčastňovala a vždycky jsem hrozně chtěla, takže když mi to bylo nabídnuto, tak jsem prostě neodolala, samozřejmě, že no. Za prvý. Za druhý se jedná o skvělou knihu, teda nevím, jestli je skvělá, ale prostě jsem si ji hrozně chtěla přečíst i tak. A navíc je úplně dokonalá obálkou, takže prostě jsem ji fakt chtěla vědět. Tak, to je vymyslné. Můžeš si tady z toho udělat ty. Byla to jako malý lekovat.
Můžeme si udělat pár ty holky. Tak. A jedná se o takovou, to je těžký. Já jsem si tu knížku jako rozhodla, já jsem se rozhodla, že si blog tour zúčastním, ale samozřejmě ta blog tour začíná v pondělí. A úkolem je přečíst tu knihu, myslím, že ve čtvrtek, nebo kdyby měla být recenze. No a ona ta knížka má 604 stránek, takže fakt nevím, jak to jako zvládnu. Ale budu muset. Ale jsem myslela skvělou věc, protože se jedná o knihu Tak trochu šílený od Jeffreyho Deavera. Já jsem od Jeffreyho Deavera nic nečetla. Vlastně viděla jsem pouze film, který byl natočený podle první knihy Sběratelů. Prvních dvou, myslím, že byly natočeny první 2 díly Sběratel polibků a ještě něco. Nebo tak, no. Určitě byla natočená, aspoň Sběratel polibků byl určitě natočený film a ten se mi docela dost líbil. A jako tohle autora jsem si chtěla číst hodně dlouho, protože já mám ráda thrillery a prostě ona na to asi jako jeden z těch lepších. Ale nějak jsem se jako nedostala nikdy k tomu si to koupit nebo se do toho začíst. Mám teda první díl jako e-knihu, kterou jsem vlastně získala zdarma. První díl, ale nějak jako na to ještě nebyl čas se do toho začíst. A když mi vlastně přišla maminka právě na tady tu knihu, já jsem chtěla udělat blog tour s tím, že by mi přišla ta knížka jako jedna na recenzi, tak jsem prostě neváhala, protože já jsem prostě tak trochu šílená, takže toto kniha mě naprosto vysvětluje za prvý. Za druhý prostě mám fakt ráda detektivky, krimi a thrillery, takže tohle prostě je něco pro mě. A za třetí, to je knížka plná povídek, takže to je úplně ideální, protože prostě tu povídku si můžu přečíst k snídani, k večeři, k obědu. Já vlastně jako nejvíc toho přečtu u jídla. A právě ty povídky jsou ideální, že prostě přečtu jednu povídku a skončím, což je prostě paráda. A za druhý mám ráda knížky, kde jsou povídky, kde prostě se střídají ty charaktery různý a vlastně v jedné knize máte několik možných prostě postav, charakterů, událostí a všeho možného a je to strašně zajímavé. Takže já fakt bych si to hrozně ráda přečetla. A navíc prostě ta obálka je to dokonalá. A abych tady nekecala jenom o sobě, tak součástí blog tour je samozřejmě soutěž o jeden výtisk knihy nádherné, na kterou se můžu těšit, záložky a pak tady mám nějaké plagáty, to teď rozbalovat nebudu. Dobrý den. A já už jsem dokonce nemyslela, v čem bude soutěž spočívat, takže se můžete fakt těšit, bude to pro vás sranda. Nebo spíš já se asi budu smát víc než vy, ale bych se vyhrát přes tuto nádhernou, krásnou, tlustou a dokonalou knihu. Takže se určitě budete snažit. A to je asi tak jako vše, co bych vám chtěla pro dnešek říct. Doufám, že vás to bavilo, já jsem hrozně z toho taková zmatená prostě. Já jsem strašně nervózní člověk, až mám něco točit, tak prostě mnou nesmysly, takže jestli říkám hrozně chyby, což říkám, já vím třeba teď už vím, co jsem říkala špatně za x věcí, jako třeba, že jsem místo že apeluju na vás, tak jsem říkala, že vás atakuji, což já prostě nesmysl, protože bych na vás útočila, ale já se už také přeřeknu, protože jsem nervózní člověk, nerada vystupuju někde a točit videa, prostě mám pocit, že budu hrozně trapná a potom vlastně trapná tím pádem jsem. Takže doufám, že vás to neodradilo, abyste mě sledovali dál, když vám to bude líbit, dejte mi like nebo odběr a mi prostě napište komentář, komentáře jsou nejlepší, ale potřebuji mít 250 lajků, pro mě je důležitý ta zpětná vazba, to, že vás to baví, že z toho máte radost, že vám to něco dává a napište mi, jestli jste nějakou knihu četli, jestli se na ní těšíte a jestli budete chtít účastnit soutěže. Ahoj, už mě schání. Mějte se.